Disclaimer. Toto video by mohlo obsahovat potenciální tvrzení, které by mohly být kontradikce, anebo nejsou potvrzené od CNN News. Amerika po 60 roků nebo kolik uplynulo, nejsou schopni nám sdělit, kdo zavraždil Kennedy. A najednou po nějaké dvou hodin oni vědí, že tohle nebyli Ukrajinci a ISIS. Toho oh my gosh oh, thank you. mama i just boned a man let him touch me with his hand now he wants to join my band <laughs> Příští videa tady, minimálně čtyři, bude série, co se dotýká cenzury. Když se používá to slovo cenzura, můžete to klidně vyměnit 99% za jiné slova, jako lži, státní lži a snaha se ovládat společnost. A v této série já proberu všechno. Jak skoro začala třetí světová válka, to je spojené s cenzurou. Co dělá mainstream média, co dělají sociální sítě, jak se snaží opřevrátit TikTok jako zakázat snaha zdrtit takzvanou demokracii, co ji známe do teďka, my lidi se selským rozumem, kospirační teorie, které potom se projeví, že nejsou kospirační teorie. A ty, kteří nejradši používají to slovo kospirační teorie, jsou ty sami, který pod něma fungují. Samozřejmě, jak Amerika ovlivňuje celý svět a taky ohledně různých voleb a různých teďka dnešních konfliktů na světě. V tomto úvodu vám tady ukážu jenom tři fotky. A to, co tady vidíte, je předtím než začala konference Trumpa, dneska 2. dubna kolem 8.30 večer českého času. A tady uvidíte dva snímky. Tohle je jeden, to je ze CNN News, který jsem si vzal akorát předtím, než to začalo. Já jsem to hledal živé vysílání na YouTube. Našel jsem různé, různé kanály, kde měli přenos. Ale CNN News 18, to je pobočka CNN, vy to tady v Česku znáte jako Prima CNN News, kompletní levice. Já zapomněl jsem tam celé série, taky budu probírat, jak levice jsou ty, kteří nejlíp mají rádi cenzuru. Hlavně v dnešní době. A ten druhý kanál je tady od The Independent, anglické noviny, které jsou samozřejmě levicové. A potom bude třetí fotka a tohle je z toho útoku, co se stalo v Moskvě teďka. Teroristický útok, co tam byl během posledních, já nevím kolik, jeden týden nebo kolik dnů uplynulo. Jak je tohle všechno spojené s cenzurou? No samozřejmě my víme, že celý svět se snaží cenzurovat Donald Trumpa, ale začneme napřed z obrazovky, z toho vysílání, konference, projev Donald Trumpa. Tuhle první fotku, jestli se na to podíváte, jo, takže pódio ještě je prázdné a on má tam napsané, zastavte Bidenův hranicových bloodbath, krvavá koupel, tady bylo video nějaký před 5-6 video, bloodbath, jo jako Saigon, masakr, spisovně bych to přeložil jako zastavte Bidenův masakr na hranicích. A o tom Trump, už to bylo dneska trošku ve zprávách předem, se bude samozřejmě bavit o jak nelegální migranti přijdou do Ameriky a teďka jsou poslední dobu vraždy každý druhý den. Znásilnění, vraždy, únos, děza hrůza. To jsou ty lidi, kteří se nastěhovali do Ameriky nelegálně. Levice se to nelíbí. A nemůžeme dát všechny migranti pod jeden klobouk. Takže ještě jedno, tady vidíte jenom tu obrazovku, kde Trump tam není. To, co tady vidíte, dole ten malý text, to možná nebude vidět. Já se budu potom snažit, když tohle video budu všechno lepit dohromady, tam zoomovat do toho. Ale já vám to přečtu. To je ten text v bílém úplně dole. Je tam napsané disclaimer. This video may contain potential allegations that might contradict or are not confirmed by CNN News. A tohle je poprvé, co jsem něco takového viděl. Překládám do češtiny. Disclaimer. Toto video by mohlo obsahovat potenciální tvrzení, které by mohly být kontradikce, anebo nejsou potvrzené od CNN News. Takže bacha, tohle je předtím, než začala ta konference. Oni nevědí, co Trump bude říkat. Jím pravděpodobně, protože dneska se na konference Bílého domu, které byl nějaký dvě hodiny předtímhle, v nějak sedm hodin dneska český čas, se o tom bavili, o, oh, Trump tvrdí, že na hranici je bloodbath, masakr. Jak to může tvrdit? No, Biden to řekl, ve voleb 2020. Jestli si nebudeme dávat bacha, tyhle volby budou masakr, bloodbath. Chápete? Ale tohle varování na tomto videu je něco podobné. Pamatujete si, když někdo se zmínil o tom slovu čínská chřipka. Já to nebudu říkat tady, jo? Víte? Co o -b -b. Takže když jste to napsali do titulku nebo názvu videa rovnou, a to se stává i dneska, tam je bílý nápis, že jo. Čínská chřipka, musíte se informovat tady a bla bla bla. Tohle jsem v životě neviděl, tento disclaimer, že to dávají o nějakém politiku předtím, než promluví. O Bidenovi by to v životě nedali, o Rishi Sunak v Anglii to v životě nedají, možná tohle je nová tendence. Přeskočíme rychle na to druhé video. Skoro stejná procedura, tady už to začalo, ta konference, stejný snímek, ale tohle je jiný kanál, tohle je The Independent, levicové noviny. Warning the following live stream has not been independently fact checked. and may contain misinformation. Překládám. Upozornění, následující živý stream nebyl independentně faktuálně čekován jako kontrolován nezávisle na fakta a mohl by obsahovat misinformace. Misinformation. Tohle jsem v životě neviděl, že nějaký zpravodaj, takzvaná mainstream média budou dávat zdravotní varování o kandidáta na prezidentské volby v Americe. To ani neudělali, když Hitler byl vysílán v anglických kinech v rokách 40 a v Americe. To nikdy neudělají, když se baví Bílý dům a různé bývalé prezidenty, jak začnou války. A mimochodem, když se bavíme o ten bloodbath na hranicích, Obama, prezident Obama, Barack Obama, Barack Hussein Obama, vyhodil víc nelegálních imigrantů z Ameriky, než Trump vůbec udělal. A tohle, vážené dámy a pánové, jsou fakta. Ale já jenom používám tyhle dva příklady, prozatím tyhle fotky, přijdeme k té třetí za chvilku, aby jenom vám ukázal, jak ta cenzura funguje i dneska. Ne, že skončila v 89, jak skončila v Česku a v jiných zemích, jak skončila po Stalinovi, jak skončila po režim amerického prezidenta McCarthy. Tohle máme v dnešní době. A teď a přijdeme na tu poslední fotku. Tohle je snímek během toho útoku v Moskvě na ten koncertní sál, kde byly zavražděné různé lidi, čtyři nebo pět teroristů, kteří tam šli s automatická mapuška. Po nějakých pár minut, co se tohle stalo, takzvaná demokratická mass média začaly sdělovat. A oh, Putin tohle svede na Ukrajinu. To jistě nebyli Ukrajinci. Tak Putin do nějakých dvou, třech hodin samozřejmě řekl tohle, byli Ukrajinci, nebo to zavině to organizovala Ukrajina. Jednu vteřinu potom Bílý dům Amerika sdělili, tohle v žádném případě nebyli Ukrajinci, ale byla to ISIS. Takže vážené dámy a pánové, jestli jste chtěli vědět ten opravdový název cenzury a lži, tady ho máte. A já vám teďka vysvětlím, proč velmi rychle dvě věty. Nyní následuje 30 sekundová reklama. Jsou to víc než dva roky, co YouTube se snaží vymazat kanál Kurva Hoši. Zablokovali a reklamy a jakýkoliv možný výdělek přes YouTube. Pokud byste rádi ukázali vaše hodnocení, vaše štědrost, můžete nám, Kurva Hoši, jebal a šukal, koupit panáka za 31 korun. Jednorázová platba nebude se nikdy opakovat, pokud ty se sám nerozhodneš za další rok nebo za dalších pět dnů nám koupit dalšího panáka. Může samozřejmě taky koupit deset. Tohle bude odkaz. Amerika po 60 roků nebo kolik uplynulo, nejsou schopni nám sdělit, kdo zavraždil Kennedy. A najednou po nějaké dvou hodin oni vědí, že tohle nebyli Ukrajinci a ISIS. Tohle je podjatost. V Americe v rokách 51 nebo kdy to bylo, že našli ty mimozemšťany. Do nám nebyli ochotní sdělit, jestli to byla pravda nebo ne, ale teďka poslední dobu jsou snímky a o tom byl výslech. Senátu vyslýchali vědce a taky piloti, který lítají F-16 ty, leta, ty stíhačky, které jsou zábíry, kde viděli nějaký objekt, nějaký předmět, který se pohybuje velmi rychle. Samozřejmě, potom důsledek byl, nebo výsledek toho všechno byl, no, my nevíme, co to je, ale my jsme to nevyrobili. Ale nemůžeme tvrdit, že to jsou mimozemšťany. Já nemám potuchu, jestli to jsou mimozemšťany. Ale jak to, že nám to neřeknou? Tohle nevědí, kdo zavraždil Kennedy, nevědí, ale do dvou hodin najednou vědí, že to byl ISIS v Moskvě a že to nebyla Ukrajina nebo. Zelenský, koho tam někoho poslal. A tohle, vážené dámy a pánové, se děje každý den. A teďka jenom přidám velmi rychle. Pokud cenzura nejde na tebe, pokud ty necítíš důsledky cenzury, tobě nebude vědomé, že takhle cenzura existuje. Bavím se teď o všeobecných cenzur. Kdo pracoval na vládí pro Komanči, bývalým sovětským svazu, v Evropě, ty to neviděli jako cenzura, jim to pasovalo. Samozřejmě, lidi věděli, že musí udržet hubu. Pokud tobě vyhovuje ta cenzura, že před nějakým dokonce půl roku, jestli někdo by na YouTube řekl, žena je žena a muž je muž. A že máme jenom dvě pohlaví, tak by mu zablokovali kanál. Pokud ty máš tohle hledisko, že jsou 150 jiných pohlaví, že člověk dneska se může zbudit ráno a říct, o oh, já se cítím jako, že jsem malá kočka nebo pejsek, tak ty samozřejmě nebudeš věřit a nebudeš vědět, že nás ostatní. Je to cenzura pro nás, že nemůžeme říct a bacha v tomto případě žádná konspirační teorie. K těm přijdeme tady bude celé video o konspiračních teoriích. Ale pravda, biologická pravda, že na je žena, chlap je chlap. Žena je dospělá holka, má se může porodit. Chlap tohle nemůže udělat. Žena má jiný fyzický postavu. Kvůli tomu ženy, které přechází, aby byly chlapy, nesoupeří v závodech a basketbal a plavání. Ale chlapi, kteří jsou dva metry vysoký, najednou se rozhodli, já jsem žena, těm dovolují, aby se spojili do závodu, kde ženy bojovali už kolik roků, aby měli jejich práva, že ženský závod plavání nebo volejbal nebo basketbal basketbal je pro ženy a ne pro nějaké chlapy, který do jednoho roku si vzali nějaký aspirín a řeknou, o já jsem žena. A ten problém není s těma dle lidma, co to dělají. Kdybych já uměl hrát basketbal a kdybych věděl, že si vydělám 2 miliony za jeden rok, já bych taky dělal, že jsem ženská. Zrábnu prachy nějakou medaili navíc a potom jdu do prdele a se stanu slavný mezi mojemi. Ten problém jsou ty lidi, kteří tohle podporují, ty lidi, kteří dělají, že jsou slepí a hluchí, a hlavně ty vlády, kteří mají strach od téhle minoritě. V Americe transgender například jsou 0,0, já nevím, co procenta celé populaci ze 320 milionů. Biden vymazal velikonoce kvůli těmto lidem. Tohle vážené dám je cenzura. A o tom se teďka budu bavit nějakých pár týdnů. A bude všechno založené historickýma faktama. To nebudou moje názory, který jsem se zbudil jedno ráno a řeknu, o já vám řeknu, jak funguje svět posledních 70 roků, abyste pochopili, kde jsme se dostali dneska. Stejně jak nebudu zbytečně blábotit, o co se děje ohledně TikTok, kde všichni si myslí, o TikTok je velmi nebezpečné. Aha, a co je Facebook a YouTube a Google? Jo, ty nejsou Nebezpeční, protože oni patří o americké vládě nebo americkým podnikatelům. A vláda FBI a DOJ a IRS mají všichni na ně vliv. Tohle byl ten malý a krátký úvod. Přeji všem krásný život na her. Fag. Take a bad woman, make it better. Remember to get her into your chart, so and you can start to fake a letter. We don't need no generation, we don't need no birth control. I'm just a rich girl, nobody does me. She's just a rich girl, nobody does her. Just boned a man. Let him touch me with his hand. Now he wants to join my band. Copyright this. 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 When I was done, the sex was so wonderful, beautiful, terrible. Copyright, Copy right, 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 Hello ageless, my old friend, I come to sleep with you again. They raid paradise and put up a parking slot.